Takže ahoj, zdravím vás u nového videa a tentokrát to teda bude Ask. Otázky jste mi klasicky pokládali na mém Instagramu a já jsem si původně říkala, že ty otázky a odpovědi zahrnu do nového vlogu, který mám právě teďka roztočený, ale nakonec jste pokládali tak zajímavé otázky a i šťouravý, že jsem si říkala, že by to chtělo samostatný video, vzhledem k tomu, že tam je pár věcí, které bych chtěla objasnit, pár věcí, u kterých jsem se vyhýbala odpovědi. Ale už je prostě na čase vám všechno říct tak, jak to je. Tak jsem se rozhodla, že s tou udělám právě takhle samostatný video. A přeci jenom mi přijde, že teď jsem natáčela jenom vlogy, plus mám další roztočený, takže po tomhle videu vyjde další vlog. Takže tady to je i taková jako změna trošku, aby to nebyly furt jenom vlogy, tak trošku něco povídacího. Nebudu tady nejspíš dneska nic ukazovat, takže pokud si mě chcete pustit jenom do pozadí, tak tohle je přesně to video. Můžete u toho dělat, co chcete, protože mě stačí jenom poslouchat. Tak já mám otázky tady takhle vypsané, jak mi přišly pod ruku, ale takový ty víc šťouravý a povídací si nechám asi na později, tak začneme něčím lehčím. A to třeba, jestli plánujeme hříbě. No, ano, možná už jsem to někde říkala, nebude to asi teďkon úplně v blízké budoucnosti, ale určitě se u nás ve stáji hříbátko narodí, nebo máme to v plánu, aby se narodilo. Zatím vám nebudu říkat, od jaký kobyly. Moc velký výběr není, já vím, máme tady 3 kobyly, ale od jedný z nich máme v plánu hříbátko, možná od 2, uvidíme, takže na to se strašně těším. Vy moc dobře víte, že když jsem měla Timinku, takže to pro mě bylo něco úplně neskutečného a strašně by jsem si jednou přála právě nějaký to hříbátko už úspěšně odchovat a mít. Takže ano, odpověď je ano, hříbátko bude. Pak mi to nedalo, ale musela jsem si tady zase vypsat takový ty klasické otázky. Od koleka jezdím, od kdy mám apaček, od kdy závodím a takovéhle věci. A to všechno je zodpovězeno v mých videích, moje koňská cesta. Takže pokud tyhle ty základní věci o mně nevíte, tak určitě si potom na YouTube u mě najděte právě sérii Moje koňská cesta, kde se dozvíte fakt všechno do detailu, všechno je tam do detailu popsaný, fotky jako starý a všechno prostě, všechno to potřebujete vědět a nevíte. Tak další otázka, jak to chodí u nás ve stáji, jestli je naše, jestli k nám chodí lidi, jestli všechny koně jezdíme sami a tak dále. A já nevím, jestli si toho všimli, ale poslední dobou jsem začala být docela taková jako... že moc nezděluju tady ty soukromé věci. Dřív jsem to sdílela mnohem víc, ale přeci jenom i tím, že vás už je spoustu, hlavně na tom Instagramu, i tady na YouTube, tak si to docela hlídám. Ale základní věc, ano, ta stáje je naše, koně jsou všechny naše, nemáme tu žádný ustájený, dříve jsme to dělali, teď už to neděláme, ale na koně samozřejmě sem jezdí lidi. Máme tady prostě holky, které na ty koně jezdí, plus v létě míváme týden nebo 2 táborů. Ale po tím, že sem chodí lidi, si nepředstavujte takový to, že tady stojíme akorát s kasičkou a chodí jeden za druhým, koně chodí jako non-stop, to vůbec. Tady teďko jde Dorinka. Co se týká takových těch jako provozních koní, tak ty chodí hlavně o víkendu, výjimečně v týdnu. A to fakt jednou denně. Není to, že by jako jsme tady mordovali od rána do večera pod několika lidma, plus... mi přijde, že máme i docela jako stálí tady ty jezdce, který sem chodí, takže už se vesměs i s těma koňma znají a myslím si prostě, že to máme tak nějak jako dobře rozdělený. No a to je asi tak nějak všechno, co bych k tomu řekla. Je to prostě takhle, jak jsem vám to popsala. Myslím si, že to je fajn, že se ty koně hejbou, ale zároveň prostě na ně nejsou nějaký velký nároky a tak. Další otázka, s kým vším spolupracuju, tak už, už to bude 5 let, co spolupracuji s jezdeckým rájem a já si myslím, že jezdecký ráj a já už jsme tak nějak jako propojený, že už si to jako vybavíte, když se řekne jedno nebo druhý a já jsem za to hrozně ráda. Je mi to strašně sympatický prostě ta naše komunikace a to všechno. Potom teda dlouhodobě už je to box plný radosti, který vám tady často ukazuju a dá se říct, že nárazově i Elliot. Ale to bude asi tak nějak všechno, zbytek bývaly nějaký jednorázový spolupráce, takže takhle ty dlouhodobý se dá říct, že mám 2. Pak tady mám takový 2 věci, které jako spolu trošku souvisí a první je merch. To je u mě prostě omílaná otázka, já bych strašně ráda už hrozně dlouho merch udělala, ale stále jsem se nedokopala k tomu, jak to provést, jak ji udělat, prostě jestli si to udělat jako sama na sebe nebo přes nějakého zprostředkovatele a tak dále. No a ještě na to navazuje, jestli by jsem si založila Hero Hero. A já vím, že teď se to dost rozmohlo, je to fajn platforma, ale já prostě nevím, co bych tam jako dávala, jo. Mně se to strašně líbí, ale já nevím, o čem bych jako povídala a co bych vám tam ukazovala.
Takže opět, pokud máte nějaký nápady, co by se vám ode mě líbilo jako takový bonusový obsah, tak mi to napište do komentářů, já budu strašně ráda. No a další otázku tady mám třeba, jestli jsem někdy přemýšlela, že skončím se zdectvím. Asi bych to někde říkala, ale jako ano. Nebo jako nevyloženě skončím, ale měla jsem kolikrát období, kde jsem si potřeba dát i několika měsíční pauzu. Myslím si, že to potká jako každýho koňáka, si troufnu říct. A pokud ne, tak jste jako hodně šťastný, ale občas prostě takový to malý vyhoření přijde, si myslím, kdy potřebujete si od toho všeho oddychnout. Takže ano i ne, jakože úplně jsem skončit nechtěla, spíš jsem vždycky potřebovala trošku takovou pauzu. Pak další otázka, jestli jsem přemýšlela, jestli někdy prodám Apache. A ne, to můžu říct čistým svědomím, že mě to v životě nenapadlo. Api ho plánuju mít prostě do konce jeho života. Nechci ho prodat, prostě už tady se mnou bude, takže to jsem opravdu nikdy nepřemýšlela. Tak a pak tady máme takovou tu mnou obávanou otázku a to je prostě téma Lojza. Asi všichni z vás postřehli, že jsme ho měli. Pořizoval se vlastně loni v prosinci nebo na začátku letošního roku tak nějak. A asi se taky postřehli, že nebyl vyloženě náš, ale byl mého přítele, nebo teda přítele, aby jsme rovnou uvedli první věc na pravou míru, tak bývalého přítele. Já už tady říkala asi po 20. a mi to prostě nejde říct, protože to je takový osobní téma a nerada o tom mluvím, ale pokusím se to nějak sesunírovat. Prostě letos v květnu jsme se rozešli, což znamenalo vyřešit, co bude s Lojzou, vzhledem k tomu, že Lojza byl ustájený u nás. No, já jsem na něj neměla žádný nárok, peníze na odkoupení jsem logicky taky neměla, takže prostě to všechno bylo v kompetenci mého bývalého přítele a ten se prostě rozhodl ho prodat. Já ani nevím, proč jsem o tom úplně nechtěla mluvit, protože je to vlastně normální věc, že koně se prodávají, kupujou, je to normální, ale bylo to pro mě i citlivý skrz právě ten rozchod, takže jsem o tom vyloženě nikdy nemluvila, ale úplně jednoduše dal inzerát, lidi přijeli, líbil se jim, koupili si ho a co vím, tak by měl být někde na Moravě, ale upřímně tím, že nejsem v kontaktu ani s tím bývalým přítelem, to je hrozně prostě o tom takhle mluvit, tak bohužel ani nevím, co je s Lojzíkem, ale věřím, že se má dobře. Neprodal ho do špatných rukou, to se nebojte, prosím vás, nešel k žádným jako bláznům, byli to normální lidi, takže Lojzík by se snad měl mít dobře, věřím tomu, že se má dobře. A tím bych to asi uzavřela. Už se o tom úplně nechci bavit, což věřím, že chápete, ale už bylo asi na čase vám to tady takhle říct. A když už jsme na takový tý osobnější vlně, tak to uzavřeme otázkou, jak se teďkon mám v životě, v jaký jsem situaci a prostě takovýhle otázek tam bylo spoustu a je to hrozně hezký, že se ptáte i takhle na mě. A já musím říct, že se mám nejlíp, co jsem se kdy ve svém životě měla. Sice je to náročný, je náročná škola, všechno je náročný, ale prostě já jsem šťastná, já si užívám život, je mi prostě fajn a to je si myslím hlavní. Já ani nevím vlastně, co mám přesně říct, protože celkově je teďko všechno takový dobrý, ale zaklepu radši na všechno, co tady mám, aby se to nepokazilo, protože to známe. Ale opravdu se mám fajn, děkuju za tuhle tu otázku, doufám, že vy se taky máte fajn a tím bych to asi uzavřela dneska. Děkuji, že jste se koukali na tenhle ten ask. Doufám, že jste rádi, že jsem vám konečně odpověděla i na tady tu pro mě docela choulostivou otázku a že to všechno pochopíte a nebudete se na mě zlobit, nebo jak to mám říct. Určitě se podívejte i na ty starší videa, jak jsem říkala, tu moji koňskou cestu a takhle, kdo nevíte, prostě tady ty jako základní věci o nás. No a to bude všechno. Nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, odebírat tady na YouTube a budu se těšit na vás příště. Tak se mějte hezky, ahoj!